Ahoj, vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry Rome Total War. Ano, slyšíte mě, tady se vás tady všichni vítám a zdravím, ahoj. Jinak se právě díváte na fraci Gietové, ano. Tady to pěkně dostávám na zadnici, ale což, to vás hodně baví, já jsem za to rád. Z minulých chyb jsem se poučil a tato výzka a King padne brzy, hodně brzy, dobře. Já přestanu kecat a začnu něco dělat, co tady. Tady vidíme, jakou má armádu. Tady má bojovníce s kopím. Koukal jsem se na ty statistiky. Bojovníce s kopím mají základní morka 45, poškození zbraní 32, brnění 55, zdraví 40. Když já se kouknu na vlastní jednotky, které můžu tady tvořit za Getty. Hey, hey, you. Počkej, tak tady. Členové kmene, tak a pardon, trošku tady dolítá sem tam. Dílny z bronzu, tam dílny z bronzu. A umožňují jim jsme getové. A vidíte tady. Proč nejsem tyhle? Wow. No to se zavak za ty národy hraje tady. Nevěrové a nevěrové. Cezar v Galii, aha, no tak pardon. DLCčko, já jsem tady, Getové, bojovníci s kopím. Brnění, zdraví, bojovníci s kopím, wow, abych měl mít lepší bojovníky. Poškození zbraní je menší, ale obrana, brnění je lepší, zdraví taky, základní morka 45, no, nebo jsem buď blbec a nepamatuji si. Tady mám armádu, počkat, nebo já jsem si to neuložil minule. Getové dvě. Počkejte. No, tak jsem tu. Vidíte, že to ten obraz je úplně stejný. Tak to se mi vůbec nepovedlo, za to se vám omlouvám. Já jsem asi ty minulé masakry jsem se snad ani neuložil, tak to jsem fakt blbec. Škorpiony a... Tak to je špatné, já jsem si ty minulé neuložil. A to je hodně blbý. No nic se hold nedá nic dělat. Já si beru tady tuhle armádu. A... No a budu to muset hrát od znova. To vůbec není pěkné. Tuhle oblast budu muset dobít a tuhle oblast super, no. Jak vidíte, jak jsem tady docela blízko už řeckých států, no. A asi budu s tím muset lépe pohnout, protože tohle taková... Já jsem ale blbec, že jsem to vůbec ty... Fuck, já jsem to prostě asi si neuložil minule. No což, to se hodně nedá nic s tím dělat a... Tak já dám konec tahu a uvidíme. Co se tady stalo? Jo. Jo, my tady máme hrdinu v tomhle. Tady nám cvičí jednotky a válečnictví. Dobře, to dáme, to vím, co dělá, tak příště se vám to ukážu, abyste se taky mohli přečíst a dám konec tahu. Tak to jo. To jsem vůbec netušil, že tak jen zlí, že já jsem si ty minulé díly, který jsem asi nepovedl, jsem to vůbec si neuložil. Protože já jsem to asi jenom uknojil, já jsem to ukončil a zapomněl jsem si to uložit na Getové Xardes nebo Getové díl Taken 3. Za to se omlouvám, to jsem fakt velký blbec. Kručina. Takový vůle, to se stává, když se to stává. Přírůstek obyvatelstva Dácie. Dácie, přírůstek obyvatelstva je tady, dobře. To hned využijeme a dáme dílny obyče. Jinak využiju tady toho. Dáme vojenskou sabotáž a zkusíme otrávit studny. A super, dokázal jsem to otrávit. Wow, špech na vyšší úrovni, dobře. Co tady dáme? K autoritě u všech šancí 10% na kritický úspěch, to se bude vždycky hodit. A tady. Jak vidíte, tak minule mi tady docela dost rozstříleli. Mají bojovníky s kopím, já tady mám... Já mám tady docela ne úplně dobrou armádu. Tady můžu nabírat nic moc. Minus jídla. Bojovníci s kopím, dobře. Morálka lepší, brnění, dobro. Mám hodně lukostřelců, minule mi tady fakt rozstříleli i
brakovníky. Oni mají dostřel 150 brakovníci jejich a mý další lukostřelci 120. To není moc pěkné, dobře. S tím se teď nedá nic dělat. S tímto náhradou budu bojovat, asi pravděpodobně to udělám takhle. Vyšlu... Počkat. Jsou mý vůbec, jsou to mý spojenci tady? Jo, jsou to mý, ne, nejsou to mý spojenci. Obrané spojenectví nechce, dobře. Nechce, ale mám průchod, tak udělám takhle. A tady se zhostím tohoto údělu, že rozpustím celou armádu, dobře. Tato armádu tady nechám jako takovou v návnadu, kdyby se náhodou nepřítel snažil na mě zaútočit, doufám, že jo. A co tady, tady jsou, on má fakt balisty a má docela bojovníky s kopím a ještě má útok zblízka vylepšený, dobře. Co tady? Dálská balista. Co bych tady mohl udělat? Členové kmene, členové dálského kmene, další lukostřelci a bojovníci s kopím. Já se fakt budu muset podívat, kdybych to představil, co mi co dělá jednotlivá nebo jednotlivé budovy. Dobře. Já jsem v Gálii Cezar, Piráti nájezdníci, Stroměškovi, Poči, Hannibal, Předbrany, Hannibal, Antelexe, to je latinsky. Gala, a Jižko, v tom udělají strašný bordel, teď opravdu v té encyklopedii, čtu si to tak jen z důvodu a bych mě to jako debil, jo, místní posádka, Gétové, tohle, super, když mi to udělá třetí mincovna, to asi taky, to jenom, on asi netvoří moc dobré jednotky, oni asi ty v vozovkách tyhle pohančtí a méně vyspělé kultury moc jednotek nemají, místní posádka, Solováč, jedno, místní posádka, to je všechno, dobře. Když to dám na dvojku, solná pec, abych to viděl. Co bude dělat? Jenom místní posádka, nic neotvírá. Kovárna, železo, tady by mohl tvořit nějaké jednotky, super. A u nás co? Jo, Gétové. Obrnění kopinicí, super. A wow, to je tohle. Veteránčí bojníci se štíty. Všichni, většina těch bláznů má lepší jednotky, koukněte si, kolik mají gálo. Tady je centi, ano, je ceni, ty mají oddíl, oddíl šermířů. Já mám jenom kopiníky, super. Bronzová kovárna za 3. Bude dělat co? Gétové, škorpion, no, tak to si ze škorpionu víte, co můžete udělat, díla z bronzu. Otvíraj gétové, jenom tyhle. Bojovníci s kopím. Tak nic mi tady nezbývá, než udělat kovář na železo. Na 3. Tady to přestavíme, tady to necháme. Tady si uděláme kováře, super. Dálský škorpion, minus 4 za veřejný pořádek. Hold, nedá se svítit, i škorpiona. Postavíme, co tady, dobře. Tady máme bojovnice s kopím, takhle třikrát si dáme a si udělám konečný tak tady. Tady moc velký armády nemá, ale on má tady, on má vlastně tak jen dvě tady provincie. Tady počkám, mohl bych to tady ještě na ní zaútočit. Fakt nemá žádné jednotky, co tady, to taky nevím, ale potřebuji se poradit s tímto nepřítelem, jak mi pěkně rozsekal a dám konec tahu, uvidím. Pozor na to, že má jenom 3 tuhny jídla, tak jsem se hrozil tady říkat 3 bochníky chleba, také blbé, ale tak 3, to je lepší. Tady bych si s tím docela hodil spojenectví, super. Wow! Tak to je hodně dobrý tady tohle, co se stalo. Kouknu se dozadu, tady se svým špehem, myslím na... Tady možná byla chyba, že jsem rozpustil to vojsko. Skopím pozbuzené obyvatelstvo, to je super. Kde je ta? A kovář železo! Až tak daleko, těžké
Aha, on to nahradí, ono právě, že to nahrazuje chov dobytka. No to si děláte teď dlouho hodně na legraci. Država náčelníka. Fakt, co dělá država náčelníka? To vůbec taky netuším. U svébu, tedy u Germánů, jsme dostávali za to i nějaké jednotky, že jsme mohli najímat. Umožňuje. A to je místní posádka a to je všechno. Místní posádka. A u trojky država vojevůdce, to U je docela blbě udělaný, to by mohli spravit nějakým rejčem. Jednotky, hele jednotky, ale gétové zase nic nemají a místní posádka, hele. Máte to tady všechny, urození, jízdní, urození, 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 urození a nějaká Lusitánie. Hannibal před branami, to je nějaká nová frakce, ale u Agétové dostávají, ano, místní posádku. Držte si ji za chvilku. No, nedá se nic dělat. Tak tady to je 16 let, bude to dlouho se tvořit. Hold, ale nikdy není na vybranou, co tady? Vojenská sabotáž, otrávit zásoby. Wow, špehovi se to podařilo. Super. Tak zkusím tady na ně zaútočit a doufám, že mi to vyjde. Nemůžu najmout nikoho, doufám, že mi to tady fakt vydrží. Co ty? Ještě najímáš nějaké jednotky, ještě tady najmu také kopinníky pro jistotu. Tady to ještě staví, 4 kola, 1 kolo. Tam konec tahu. Teď si určitě najíme další 3 jednotky. Teď bude otázka, jaké to budou jednotky. Jestli to bu plus musím počítat, že nepřítel bude mít i posádkové město a bude se na ně zaútočit. Toť, teď asi všechno. Může nepřítel, pochybuji, že by vyšel. A nepřítel vyšel před branami. Pro zmístění plus posádková síla. Mostazní medvědi. Jen tak z legrace bys to nechal vybojovat počítačem. Tak to znamená, že já se musím bránit. Zajímavé. Jinak tady mám jízdní lukostřel. Jestli z pardon. Jestli s lukem budu potřeba používat na dotírání, buď asi nejspíš na balisty. Jednotky tady bojovníci s kopím budou muset asi udělat řady. Takové. Já vám to ukážu na bojišti a vysvětlím. Tak jo, tak se uvidíme na bojišti. Já vás tady zdravím, vítám na bojišti, tak jak vidíte, tak ještě k tomu supervá mlha. A to je to nejlepší, co mi mohlo potkat, ale je taková menší nevýhoda. A tady máme jednotky, bojovníce s kopím. Pošlu takhle a dám jim štíty. To bylo jednotky z lukostřelci. Dám je sem taky. Jinak, tyhle jednotky budou muset být schované, protože tyhle nedokážou vydržet téměř nic od lukostřelců a od další verbeši. Generál dám sem, takhle. Dám mu taky štítovou hradbu. Jestli dám také na jedničku a vyžu toho, že je mlha a že budu moci se přiblížit. Ta jsem dělal si blbě. Takhle 2 jednotky dám sem. Těchto hajzlíků a doufám, že to bude v pohodě. Tak jo, hra právě začala, nebo bitva, lépe řečeno. Generál, jak vidíte, všichni mé jednotky, všechny jednotky jsou schované. Jasně, že nepřítel přináší ty síly, že je má. Dobře. Jak vidíte, tak balisty. Nemůžou střílet, protože mě nemůžou zaměřit. Máme tady střelecké jednotky s prkem. Nepřítel, to bude hodně zajímavá bitva. Doufám, že ji fakt neprojedu. Bych byl hodně nasranej. Lépe řečeno, nebo lépe řečeno, pardon, slušně řečeno. Nepřítel, jasně. Urozená jízda, má jich 39 mužů. Lukostřelci by je ustříli úplně v pohodě, nedostali by se k ním, neměla by, jako, neměla by šance, těžká střela. Ale
nepřítel čeká, protože já musím přece zaútočit, nebo on. A teď mi přichází ta hovor, tak počkejte. Omlouvám se za zdržení, ale takový hovor, znáte to, hovor H. Možná se divíte, proč teď útočím koňmi nebo lukostřelci, takhle na balisty, a to je nejrychlejší, vidíte, nepřítel. Lehčí kopiníci už na mě blíží se, protože mé jednotky jsou vidět. Tak jízda, hurá, hurá! Ona ještě do toho střílí, naštěstí. A nepřítel padá, má o jednoho míň. A už to začíná. A začíná to tady, dobře, nebo špatně, no to je otázka. Oni ještě neumírají, ale my jestli... Ne, už utíkají. Tady máte co? Tady máte bojovníci s těžkým skopím. Jinak... Vypadá to super. Jo. A je potom po balistě, mí jestli se okamžitě stáhnou, protože vím, že nepřítel má další balistu. Vidíte, kopiníci se tady ženou. Balista další je tady, která střílí. Tady máte nějaké brakovníky kalčití, protože nemá, on má jenom pozor, má ještě ty kopiníky, vidíte. Bude hodně nebezpečný. Doufám, že... Docela nepřítel mi udělal docela dobrou škodu s tím katapultem. Neřekněte, že mi tady tolik zcí pokoní. Ale jo, 2, 3, 4 byly. Jo. A je to konečná. Jako přemýšlel jsem nějakou les tady vymyslet, ale no jedině to zkusit obejít celý. Týmhle jednotkama, ale ty zase hovno vydrží ty, tak já je zkusím poslat sem. Lukostřelci tady zůstanou. A uvidíme. Nepřítel stojí, tak já klidně. I nevím proč to, když on nepřítel za mě zaútočil, to znamená, že on musí útočit, ne já. Ale což. Ne. Dobře, balista. Doufám, že mi teď nezměrčí. Ne. Nevystřelí. Jsou jednotky schovaný, tak nepřítel nevystřelí. Ale pravděpodobně, já nevím, co to dělá vůbec nepřítel, že? Jo, už se posunul. Přesouvá slabá hrozba, to víme. Super. Možná nepřítel neví, nebo počítač neví. On se asi snaží tu armádu udržet celistvou, ale nechce se mu do těch lesů. No já se mu taky nedělal. A být ním, tak bych taky nechtěl do lesa. Zkusím s jednotkama přijet na druhou stranu. No přiložím, to budu také muset postupně přesouvat jednotky za jednotkou, a to se mi vůbec nelíbí. Taková honina, jak trošku tady připomíná fakt jako honinou. Kdybych jsme byli v Germánii, tedy, pardon, v dnešním Německu, i v Česku, tak bych to vypadal, řekl, že to je v germánský lesy, ale ve skutečnosti lesy hluboké byly všude takhle. Jasně, nepřítel mi tady smerčil. A už jdu na to. Další harcovníci, jak vidíte, dobře. A přesouvá tam celou armádu, to je fakt zajímavý. A nic zase. Zkusím přesunout takhle tu. Jasně! Tak oni opravdu celou drží pohromadě, takový chumel tady snaží si udělat. A... Já na jeho generála taky nevidím, když je schovaný. On má někde, tady bude jízda.
urozená a to je Genso. Generál. To by je bitva hodně dlouhá. Škoda, že nemám ty balisty, tě, to bych viděl už kam střílet. A teď zase nic nevím, že už ta nemá jízdu. Super! Oni mají strašně dostřel ty hajzlové. Tak se přesouvají, uvidíme kam půjdou. Zkusím to, ale to bude asi pravděpodobně chyba. Jo. Tak nevypadá to, že nepřítel mě chce nahánět. A do lesa se mu vůbec nechce. Právě se z lesa vynořil tady generál. Když si generál se schová, taky není vidět. Tak asi počítač vykalkuloval, že tady mám jednotky, super. A právě míří na mě. Wow, co ten s tím jednotkama? Zaútočit, nenechat se. Tady bych zaútočil se všema, tak bych mu to tady křídlo prorazil, ale tady ty jednotky nevydrží ani dokud nedoběhnou sem jednotky a už tohle se zhroutí dobře, tak jednotky. Ale můžu také přesunout, vidíte. Nepřítel to vůbec nemusí tušit. Předně zrychlím čas. Aha. Aha, tak nepřítel opravdu vůbec netuší, kde jsem. Vůbec. Jo, ale naše teď jednotky byly objeveny. A nepřítel se stahuje. Přesně tak. A to jsem chtěl dost cílit, no trošku, protože nepřítel už jde sem. A právě stá na mě zaútočit. Aha. A oni ještě nestřílej. To jsou kelčtí harcovníci, to je tak špatný. Jo, teď se chystaj, dobře. Gunund kliku, jo. Dobře, tak tady to bude zábava! Jo. Super, tak. Tak tady se to rozpadlo celý. Tak a míříme do řeti, aby to byla prohrána. Ale možná úplně ne. Vidíte? Tady je, jak to vypadá. Velčtí harcovníci. Těžká kontaktní pěchota, super. Ale jednotky už jim taky drhaj. Krucinál! Potřeba bych lehkou jízdu, ale to by zase zabíjí. Ale vypadá to, že jo? Nebo ne? Ale jo. Super, co tady? To nemůžete doběhnout, krucinál!
Ne, tak nepřítel se vrací za chvilku. Co je tady? Jo, nepřítel utíká. Cože, ale jsem to rozpadá! Jo! Jo, rozpadá se mu to všechno! Jo! Já jsem se měl... Co tady? Balista střílí, super. Tak je to zatím doženem do balisty. Co tady? Generál, okamžitě se stáhnout! Gensel, dobře. Super. Sem jednotky. Jo, jo, chytl jsem generála. Super. Jo, do boku, pěkně páli do boku. Dobře, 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 super. Na to se mi nechce, dobře, co tady? Super! Zničit mu balisty okamžitě! Ty vole! Jo, dozad pěkně a nepřítel bude prchat do pár vteřin. Super, mi zatím rozstřílej, ty vole, to je tak na hovno! Ty vole, to jsou jednotky tak na prd! Ty vole, zasraný, ty vole, kalčí prakovníci! Fakt že jo, pardon, že také nadávám, tak ublbej jich na dvorku! Ty vole, tyhle jednotky, ty vole, ty gety, kdo to vymýšlel, ty vole? Dostal korunu ode mě nejradši. Ty vole, to se nedá. Čumte na to! Protože se nedají dohnat. Urozená jízda, teď do mě jede, jebe. Já nevím, ty vole, tady seš to všechno. Ty vole, na mě útočíš na seším, co má a... Jasně, prohrávám. Zvítězství je prohra! No, a prohrál jsem to. Ty vole, kde jsou ty jednotky? Já nevím, kde má... Kopí, super, ty vole, ty už to nevydechávaj. Ne, teď mi nepadnou. To jsou zase lukostřelci. Tak to jsem prohrál. Aha, tak tady mám jediný jednotky na boj zblízka. Ty vole, se až ze mě kozy! A je po bitvě. To není bitva tohle tuž. Vidíte, oni je ženou! Ty vole!
Harcovníci, ty vole! To je trapná bitva, nezlobte se na mě, ale to je fakt trapný tohle. To je tak trapný. To nejak... Ty vole, jaký kreten to vypočítávat. Já končím a jdem na herní mapu. Počkat. No, tak já bych hezky začal. No, tak po velké bitvě, když jste viděli, jak jsem to se s vámi jako rozloučil a ukončil to, no, tak jsem tu hru špatně vypnul, tedy bitvu, vypnul jsem celou hru, zapnul jsem hru a znovu jsem natáčel svůj let's play a přišel jsem docela dost zábavy, to se mi fakt strašně omlouvám, se mi to fakt naštvalo, jsem tady dobil to a ne King, jak vidíte, tak jsem to tady vyhrál tu bitvu. Hodila mi to province Panana, bitva o Anking a zvítězili jsme nad Aravisikové. No a ara, a teď, nejaká ara, ara, žádná ara, a teď právě útočím na národ tak nějaký Dalmatové. Pak jsem si dost viděl, že Gétové jsou piráti a nájezdníci, tak proto extra dobré jednotky nemají. Docela mají dobré koně, jsem zjistil. A teď dělám to, že za 10 kol, tedy za 12 kol, budu moct dělat kroužková košile, pěchotní kroužková košile a dělat kováře, bronzovou pec a dáči těžší harcovníci nahradí dáči harcovníci, obranní kopínci nahradí bojovníci s kopím, těžká kopí nahradí kopí. Tak docela se to změní, docela jsem zvědavý, opravdu, jak ty jednotky budou vypadat a jak budou účinné. Tady mám další výhru a jak vidíte, tak útočím tady na nepřítele. Jasná, to je jasné vítězství, protože tady byl dřív jiný národ a Dalmatové si ho podmínili, nebo dobili ho a ejhle jsem tady. Jak vidíte, tak máte, tady mám se Svédy, s nima jsem uzavřel dohodu o neútočení a oni jsou váltichtiví, ale dodržují své dohody. To je dobře vidět, protože jak vidíte, tak už mají jednu, dvě, tři provincie určitě. Na Germány se ještě tak nechci pustit, chci dobít tyhle dvě, až dobiju tohle město, tak budu mít celou provincii, po té době už tuto provincii a tuhle provincii a budu mít všechny dvě velké provincie. Pak mi zbyde, že musím dobít tady tohle a tohle, tedy své tajné informace, nejsou tajné informace, ty své bratry ve zbraní, nebo jak si jim říká, že to jsou příbuzná krev, tak možná dobiju jim jedno město a pokusím se je přičlenit do svého, nevím, kmene. Tak uvidím, omlouvám se jednou, že jste fakt nevěděli tady tuhle bitvu, byla jen to jedna bitva o Aking, tu jsem taky docela dobře vyhrál. Zvítězili jsme u Aravikové, na ní byla to docela zajímavá bitva, ale nebyla to extra bitva, kterou byste o něco mohli přijít, většinou stále přišli jste o moje nadávání, jak jsem vypnul tu hru blbě, tak jsem myslel, že natáčím znovu a tak si vám fakt všech moc omlouvám. A to je asi tak všechno, jak se s vámi rozloučím, tak jestli mi dáte palec nahoru, budu hrát váš komentář a ještě si jednou omlouvám, že jsem to takhle spíztil. Tak jo, nikdy neviděnou, slyšenou a tady XRDS. Ahoj!